Jsem bytostně přesvědčený, že ta platforma je jediná, dokonce možná, není jediná možná, jsou dneska možný jiný, ale jediná možná, která je posměřuje do budoucnosti. Když osměřuje do budoucnosti, to bude tak, že nebude žádný platební instrument. Že teda jako postupně se budou jako ty drobáky všechny jako už eliminovat, jo. Ale to je ještě možná jiný generace. Ale jinak uznávám jednu věc, můžu vám říct, kolik já, co jsem si vyslechnul uči elektrické evidenci tržeb, tak jsem se za 20 let toho, co já asociace nevyslechnul. A tady nemáte nikdy pravdu. Protože zjednodušeně řečeno vždycky někoho vytočíte. No, to prostě bohužel je skoro rozdělen na ortodoxní zastánce, ortodoxní kritiky, něco mezi tím samozřejmě taky. A my když řekneme ne, tak samozřejmě celá řada prostě nás pošla ke dnu, ne ke dnu, ale prostě oprávně nám to vyčte. Když řekneme ano, tak zase oprávně nám to vyčte. To prostě já si uvědomuji, že prostě je to zátěž pro ty firmy, uvědomuji si to, že pro ty firmy to není jednoduchý, prostě najednou dneska se má koupit něco za 10 000 korun. Na druhou stranu, nemyslím si, že to je důvod k tomu, že by se měl zavřít ta provozovna. To si myslím, že je přešťavený. A jenom pro vaši informace, třeba v oblasti hotely, restaurace ročně je u nás 40 000 restauračních zařízení stravovací a přibližně 4 000 každý rok končilo, končilo 2012, 2013, 2014, 10%, to je hodně. To je v podstatě jedna, hospoda vydrží 10 let, zjednodušeně řečeno. Po 10 letech vlastně jakoby končí, nebo jedna z 10 prostě za rok. Zatím ty čísla směřují k tomu, že těch 300, který jakoby končili měsíčně, tak končí pořád přibližně tohleto číslo. Možná, že bylo v tom prvních měsících třeba o stovku víc, o 200, ale to v celém tom kontextu není úplně to rozhodující číslo, ale zase stejný množství vzniká. Ten důvod té elektronické evidence tržeb si nemyslím, že bylo to, že ta hospoda končila. Tam je celá řada jiných fatálních důvodů. Prostě lidi se venkov. Kouření hospodách se zakázalo, automaty se zakázaly, do toho elektronická evidence tržeb a do toho samozřejmě hypermarkety. Jako my řešíme dneska podporu venkova, jeden z největších našich, řekněme, soupeřů jsou hypermarkety. Teď se podívejte, co se dneska stalo. V každém městě si pěřili městečko i několik hypermarketů. Lidi z venkova tam jezdí pro pivo, koupí si pivo za 6 až 7 korun a určitě jste to zaregistrovali. Na venkově začínají vznikat takzvané garážní hospody, kde se tam ty lidi natáhnou prostě laváče a popíjí tam prostě pivo za 7 korun, kterým tam ten hospodský točí za 20 nebo 25, já nevím kolik. To znamená, to je ten, nemluví o tom, že tam to lidi samozřejmě kupují potravy nějakým pádem končí koloniály. To znamená, myslím si, že ta extrémní podpora, která v jednu chvíli u nás byla, kdy jsme v rámci územních rozhodnutí umožňovali obrovský rozvoj hypermarketu a všech těch velkých prodejen na krajích malých měst a městeček, že to bylo úplně správná. A řeknu vám příklad z mýho městečka, to není městečko, to je město, Sluníček pod Brdy, má to 5000 obyvatel. Tak já se pamatuju, že tam bylo pár krámků na návsi, tak dneska tam máme tři hypermarkety jako prase. Je tam Lidl, je tam Billa a je tam Ahold. Nejde jen o to, že všechny ty malé krámky tam samozřejmě popadaly a pár jich jenom zůstalo, včetně kvalitního řezníka, ale v obce kolem totálně mrtvo. To znamená, žádný koloniál, žádná hospoda, všichni si jezdí do toho Lidlu nebo na čeho, prostě tam si nakoupí prostě vyláváče, odvezou si to do těch vesnic, obcí a tam prostě ta hospoda zajímavitě. To si myslím, že jsou ty důležitější důvody pro to, proč to popadalo. Ale že třeba mohlo zdražit kvůli tomu chápu, to, ale myslím, že to nebylo zásadní, to zdražení. Ale je to teda téma šílený, protože řekl bych dokonce mediálně ještě víc vyhodný, než jak si myslím, že v finále dopadá na ty podnikatele. Tak EET je určitě velký téma, a skoro se nejde o to, jak se bude. Ale jestli teda 44 000 hospod a restaurací se přihlásilo k elektronické evidenci, takže a my jsme mluvili o tom, jak kolega se postavila na ty zadní, zrovna třeba, že asociace rozhodů a restaurací. Tak já přijdoval jsem do nějakou analýzu, jak skoupili tržby a bylo to nějakým způsobem seřazení od provozovatelů, který mají tržbu do 500 tisíc ročně, milion, 2 miliony, 5 milionů, více než 5 milionů za rok. A zajímavé číslo, které tam z toho vypadalo, bylo to, že u těch malých restaurací s tou tržbou do toho milionu dejvatovů, tak se zvýšily tržby o 18% a u těch velkých nad 5 milionů korun ročně se zvýšily tržby o 85%.
Nevím, jestli to byla vaše analýza, nebo jestli to někdo... Naše nebyla. Pokud vedu, tak dneska začne vznikat první. Já teda osobně si myslím, že na vyhodnocení EET a fakt v lednu, tak za rok bude nějaká seriózní diskuze. Zatím on se to každý tak trošku jako zastánci si to dávají kůr brezo svýmu, odpůrci taky kůr brezo svýmu, takže když někdo chce říct, že to nestouplo, tak použije data Českého statistického úřadu, který ale tahá z mého pohledu trošku zvláštním způsobem. Ministerstvo financí to, co ukázalo úplně vlně, nebylo, bylo to vzorek tisícovky, jo, tak je otázka na 1870. Jestli to je už nějaký relevantní vzorek, tam se mi to podařilo docela jako hodně vyhodit, ale zase oni to ukázali v prosinci. Jo, v prosinci jsou vždycky vyšší tržby. Teď ten prosinec vůči tomu předcházení roku zřejmě byly větší. Že já myslím, že tam každý hraje trošku svůj písničku. Ale vstupovala hlavně ta metodika byla jiná, že tam se vybralo tisíc subjektů, ze kterých jsme udělali nějaké čísla a chtěli jsme mít to číslo vysoký a kdo jim vydal ty subjekty. Jo? No, ale... Já myslím, že ty čísla tržby budou vyšší. Jo. A myslím, že budou zásadně vyšší, ale nemyslím, že se vybere o tolik víc daní. Jo, to je jako, protože dají stříku, stejně si každý se hraje, jak bude potřebovat sám, to se nějak optimalizuje. A to rozhodující bude, o kolik se zvýší tržby u plátců DPH. Protože pokud se vám zvýší tržby u nepláce DPH, no tak co to je, tak akorát, že statisticky, že předtím dělal 300 tisíc, teď dělá 600 tisíc. On bude muset udělat jedinou věc, nechci, bude muset dát, chce nebárat, že se zřejmě zoptimalizuje výsledek ze 600 tisíc korun. No tak to nějak se uhraje. Ale pokud, pozor, tam byli ti, kteří měli 800 tisíc předtím a teď vykážou 1,2 milionu, 1,3, 1,5, nevím, že třeba 2, že je násobek, no tak to už je bezprostřední příjem do státní kasy, prostě myslím DPH. To je jasné. Jenom ještě teda ty elektronické věci, takže čistě zaznamenali, že toho března z těch realizovaných 250 tisíc subjektů bylo 100, No, to je jedna věc. Dva věc, která mě osobně taky nejvíc vadí a uráží, tak jak se vyhodila ta společnost tím, jak se budou kupovat ty nemocnice, postavit ty nemocnice, kupovat ty sanitky a umělo to ty co neplatí ty daně. Tak bychom měli oprávněně chtít teda ty sanitky a chtít ty nemocnice, že jo, teda teď. Ale mě zajímá ta třetí fáze, elektronické tržeb, já si můžu představit, jak bude fungovat u těch řemesel. Když si dneska mluvit otevřeně, že když si pozvu toho řemeslníka, tak si mě zeptá, jestli chci to koupit z papíru nebo bez papíru, že jo. A teď přijde a řekne, chci to bez papíru, nebo teda bez elektronické evidence tržeb, nebo cash, jo. Jak má fungovat ta elektronická evidence tržeb u začnu teda postupně, jak to bylo na první, kde se všichni sekli, zejména teda finanční úřad, kde se odhadovalo 250 tisíc, nakonec jich bylo přibližně půlka. Osobně si myslím, že to je dáno jednoduše tím, že on nikdo nikdy nevěděl, kolik vlastně těch maloobchodníků je. Jako dělali jsme se, stát opravdu nemá přehled o tom, v jakých segmentech kdo přesně podniká. On to má podle živností. A podle mýho názoru, nebo našeho názoru, když jsme to analyzovali, tak nákup zboží jsou všem dalšího prodeje, maloobchod, si tam napíše kde kdo, ale to ještě neznamená, že maloobchod dělá. Čili vlastně oni vycházeli z maximálně možného teoretického potenciálu, kdo má nějaký živnosták. Ale já myslím, že je spíš lepší, že jich je méně, než by jich bylo tolik. Ta věc třetí, ta důležitá, to bylo na ty řemeslnice. No, to je velký otazník, jak to ještě bude, jestli teda řemesla budou nebo nebudou. To dneska vidíte, že začíná se stávat nástrojem politického boje, obrovského. A já když vám řeknu náš názor, který tomu postupně šel, který se vyjel, tak taky můžete říct, že jsme trošku chaoti, ale ono člověk to staví jako za pochodu všechno. My jsme původně říkali, má-li být elektronická evidence tržeb, ať je pro ty, kteří dělají stovky a tisíce transakcí denně, říkejme malou obchody, ať je to pro větší hospody a tak. A vůbec to nechtěla, aby tam byly třeba řemesla, aby tam byly ta třetí a čtvrtá skupina. Nakonec se to nějakým způsobem po všech kompromisech dalo do nějakých čtyřech skupin. Bohužel se neudělalo to, co se očekávalo, že se ta malá skupina z toho vyřadí, ať už 400 tisícová ročně, nebo třeba dnes
pan ministr financí říkal 175 tisíc, ale teď, když to sledujete, tak je to nástrojem prostě normální politického boje. To znamená, před volbama každý říká, udělá se to, či já bych teď vůbec ani neplašil, ani netlačil na pilu, prostě počkejme, jak bude nová vládní garnitura. Já si osobně myslím, že nakonec ta třetí a čtvrtá vlna pravděpodobně v nějakém režimu projede, či bude, ale myslím si, že se udělá nějaký to minimum pro ty nejmenší, který se z toho finále seknou. To si myslím já, že může být, ale prosím vás to neříct, to neznamená, že to bude. Mě vadilo hrozně moc to, co se nastalo u e-shopu v lednu. A to je to, jestli jste to sledovali, tak e-shopy chybou ministerstva financí a přípravy zákonů se dostaly do toho, že vlastně musí evidovat. E-shop, jenom si to uvědomuje, jak ten e-shop v podstatě tu elektronickou stopu prostě má, vaše přirozenou cestou, protože de facto má tu elektronizaci, akorát, že má na trošku jiný báze. Či jestliže tvrdíme, že to je víceméně kontrolní nástroj, tak v tuhle chvíli u e-shopu není na co byste koho nachytávat. A mi to jasné. Dobře, na ministerstvo teda přišlo s tím, že nastala chyba, že je třeba to vrátit, protože jsme upozorňovali společně s asociací těch e-shopů, že se na pozor o skoro 30 tisíc podnikatelů, to není málo, 25-30 tisíc odhadů. A šlo to do sněmovny a musím říct, že jako, to byl normální jako politický handl. Každá z těch zainteresovaných stran si přihodila něco k tomu, někdo chtěl k tomu ještě tohle, tohle. Víceméně stalo se z toho politický show, hlavně ukázat, co vybojujeme nebo nevybojujeme, respektive co bychom mohli vybojovat, ale finále takový, že se nakonec neudělalo nic. Ačkoliv všichni věděli z těch poslanců, že se to dotkne 25-30 tisíc. Já musím říct, že s kým jsem se bavil z té sněmovně, tak mi říkal, my víme, že to je blbost. Ale jinak si tak teď se v tom vymáhá. My víme, že to je blbost, ale když nám k tomu přihodí tohle, tak my kejdeme. My víme, že to je blbost, ale chceme tohle. Prostě a jednoduše normálně se vzala, a teď já neříkám, jestli je to víc levá strana té sněmovny nebo pravá strana, já říkám, shodla se na tom sněmovna, a ta sněmovna natvrdo se vzala 25 tisíc, a to beru tu nižší částku, podnikatelů jako rukojmí, a natvrdo nechal ty podnikatele, že si museli nakoupit přístroje vybavení na ERT. V tom lednu se to ještě teď chtělo zastavit. Ono by to se mě stoupilo v platnost, oni co udělali ty podnikatele, aby už věděli, že to nemusí kupovat. A bacha, ty e-shopy to není jako, že si koupí tabletíky. Ty e-shopy se museli kupovat vybavení za 30 až 50 tisíc. Naprosto zbytečně. Mají dva paralelní elektronické systémy. A vědělo se, že to prostě na ně dopadne, vědělo se, že to je nesmysl, ale prostě nebyli ochotní ti poslanci prostě se povzníst nad prostě svý partikulární problémy, který chápu, že mají, že já chápu, že nemějí prostě jako všude prostě facky zleva zpráva, ale výsledek je ten, že toho tyhle e-shopy zapadly. A to se teda jako myslím, že to bylo to největší zvěrstvo, který se v rámci EET teď v těch posledních týdnech udělalo. Notabene znova říkám, většina z nich mi řekla, že ví, že to je zvěrstvo. Ale prostě ne. A to je prostě odběr. To si myslím, že nemělo nastavit. No, jestli se to časem možná jako z ní dostane, no nevím, ale teď v každém případě ty e-shopy to mají. Takže to je nepříjemné. Tak, co mám ještě? Co byste potřebovali ještě probrat? Nebo co vás zajímá? To je něco veselějšího, než jenom. Jestli bude to nejá, jedna kontrola za rok. Už jste ten příklad, kdy se z nás těch restaurací střídají veterinární zprávy z té hygieny, že jo, z té potravinářské inspekce a tak dále. Ale prakticky oni si ten trh rozdělili mezi sebou, že jo, v té kontrole. A každý má nějaký segment. Takže řeknu, hygiena ta kontroluje jaksi zpracovaný zboží, že jo, které nakoupím. Veterinární zpráva kontroluje dodané zboží, že aby tam byl nějaký ten rovný list toho masa, to už říkáme, že jo. A kdyby jste chtěl za vás tu jednu jedinou? Ne, my jsme chtěli, aby, to jsme potřebovali správně, aby za účelově byla pouze jedna. Jo, to znamená, já jsem to dával například třeba, když dám účelově třeba nějakou inovaci a budu si na to nějakou dotaci, tak aby na to přišla jenom jedna, a ne aby mi tu samou věc kontrolovali tři různý úřady. Tak třeba dotační titul, jo, to musí jeden dotační titul. Samozřejmě u těch 25, tam si nemyslím, že byste to vcuknul na jednu, jo. My to máme spočítané na průměr provozovně dneska 25 různých kontrol, to, co jste říkal, to teda venáři, hygienici, člověka, tak dál. Ale bezpečně se to dá snížit.
Prostě určitě to nemusí být 25 různých kontrol. Tam je otázka celá řada z nich, jestli vůbec má smysl nebo nemá. Uvedu například, jak jsem byl v Americe v jednom inkubátoru, to jsem ještě nikdy nevěděl, to byl inkubátor pro malé firmy, který byl potravinářský. To málo vidíte, právě kvůli hygieně. A teď jsem se poměl na tu hygienu, co by to asi znamenalo u nás. A to je zajímavý příběh. V Americe existuje jakási malinká firma, nějaký nadšenec, který měl prarodiče z České republiky a on se založil firmu a to se fakt jmenuje Koláče, která v tom píše anglicky Koláche. Já jsem do dneška nevěděl, jestli anglicky řekne Koláč, Koláč. To je jeden z termínů, můžete říct cake a můžete říct i Koláč. Jo? A nikdo tomu rozumí, no? Prostě je to to. A on se založil firmu, která se jmenuje Koláče, to myslím, že to i píše Koláche.com, viděli se na internet. Je to nějaký týpek z toho, z Texasu, přestěhoval se do Washingtonu a začal pít český koláček, klasický koláček, jako je známe prostě někde z Moravy, tak dále, trošku po amerikanizovaný jsou teda. Vzal si asi 10 lidí k sobě a pečil je a každý den ráno je rozvážet po celý Washingtonu a když se prostě procházíte po takových těch bulvárech a tak dále, tak tam máte v těch všech různých kavárnách, cukrárnách český koláček, fakt je to moc hezký. A je to startup, je to mladý klub, vačenec a tak dále, ale jaký ho dostal zázemí? V tom Washingtonu existuje právě taková hala velká, kde jim vybavili, tak to řeknu blbě, prostě veškerou tou restaurační technikou, respektive tou kuchyňskou technikou, aby to mohlo pít, dělat, mají tam prostě sporáky, mají tam prostě nějaké lednice, sklady a tak dále. A on ráno ještě se stane, s touhletou bandou těch 10 lidí od 4:30, od 5:00 tam rychle pečou, napečou to všechno do 7 hodin, do 7:30 a s těma koláčema jedou se do nějakých pick-upů a rozváží to po tom Washingtonu. A po nich tam přijde